Narození miminka je pro každou mámu obrovský životní milník a často ve spojitosti s ním a s následným mateřstvím zaznívají hlášky jako to nejlepší, co mě kdy v životě potkalo, láska mého života, nejšťastnější období a podobně. Jenomže ne každá máma tyhle pocity zažívá a proto mám velkou radost, že pozvání do pořadu mámy sobě přijala Lucka Holíková, dříve komandová. Luci, ahoj. Ahoj. Prosím tě, poporodními depresemi trpí něco mezi 10 a 15 žen. Ty jsi byla jednou z nich. Tak řekni mi, kdy jsi poprvé zaznamenala, že něco vlastně prožíváš třeba jinak, než máme v tvém okolí. V porodnici to bylo všechno v pohodě, to jsem si užívala, bylo to takový to jásání, všechno v pohodě. A pak jsme přijeli domů a vlastně v tu chvíli manžel hnedka odjel na zápas. A my jsme byli doma sami, ale to jsem pořád jako byla v pohodě, protože hnedka přijela máma, všichni tak. No a vlastně po tom druhým, já nevím, výjezdu, což bylo asi za tři dny hnedka, tak už jsem cítila v sobě něco, co mě vlastně bylo strašně takovou nervozitu nebo úzkost. A nedokázala jsem míst do sebe nic dostat. A vlastně pokaždé, když mě manžel řekl, že někam jede nebo že jede jenom na trénink nebo do práce, tak v tu chvíli vlastně mě bylo úplně zlé a měla jsem panickou hru z toho, že tady budu sama. A to, já jsem si to hnedka uvědomila, že jako tohle není úplně jako asi ta správná věc, nebo to, že by to takhle mělo být. A, ale zatím jsem to nikomu jako neříkala. Pořád jsem si říkala, to prostě přejde, to je jenom to, že to je moje první, tak mám strach a nervozita. nervozita. No, ale pak vlastně, když tady bývali naši a řekli mě, že už jedou domů, tak jsem se celá roztřásla, že už jedou domů, nebo že já tady budu třeba hodinu sama. No a už jsem neudržela v sobě ty emoce, začala jsem brečet. A mamka říká, jako, že co je a tak. Říkám, já, nevím, já se jako bojím jako tady být s ním sama. A na no, jo, tak to prostě takhle bývá, tak je to první tvoje dítě. No a jenže pak se měla furt takový Myšlenky zvláštní, jakože nejsem šťastná, prostě jsem cítila, že to není ta láska nebo to, co bych měla právě prožívat, tak uh, jsem se svěřila mamce, pak jako i manželovi, a tak nějak už mě tady nenechávali samotnou. No, no a jak se to konkrétně teda projevovalo? Ty jsi říkala, že asi nějaký brech, teda, nějaký úzkosti? Úzkosti, úplně se mně sevřelo všechno v žaludku, celkově jsem se začala třást. A já jsem jenom brečela, vlastně, jakmile jsem věděla, že tady budu sama, tak jsem brečela, já jsem byla nejšťastnější, když uh, on spal a já prostě nic jsem s tím nemusela jako kdyby dělat, nebo uh, když si ho babička s vzali na procházku, já jsem tady byla bez něho, to je prostě hrozný říct, ale když jako jsem měla jako tu chvilku klidu, ne klidu, ale když jsem věděla, že se o něho nemusím starat, no, tak uh, to jsem byla taková klidná a pak vlastně se ve mě ještě mísili hrozně staví takový to, že už nikdy s Petrem nebo jako s manželem nebudu sama, už, už prostě tady budeme furt tři a pořád tady tyhle myšlenky dokola, já jsem vlastně tu hlavu nevypla. Já jsem nejedla vůbec, takže já jsem samozřejmě okamžitě přišla o mlíko a to mi pořád brečel, protože cítil ze mě, jak, jak jsem nervózní, jak pořád brečím, takže on brečel, já jsem brečela, Takový začarovaný kruh, no, jako ty ti mě... dělalo třeba i problém se o něj starat, protože asi ten stav ti úplně nedobovalo, ale jako. Uh, já bych jako neřekla, o něho bylo vždycky úplně stoprocentně postaráno, já bych ho nenechala jako nepřebalenýho, nebo že by nedostal najíst, že by mě to bylo třeba jedno. To ne, vždycky takový ten trošku strach tam byl, nebo o něho bylo postaráno vždycky, ale jakmile on začal jenom trošku plakat nebo trošku se nějak projevovat, tak já už takhle jsem seděla, takhle už jsem že už přijde další, třeba hodinový pláč a úplně mě tohle vykolejilo, že uh, vlastně pak už jsem nedokázala moc fungovat, já jsem fungovala, ale úplně jsem takový autopilot, bych řekla. Tak úplně to, co bylo potřeba, jsem udělala. A pak jsem se jenom modlila, ať už spí, nebo jsem byla ochotná prostě chodit tři a půl hodiny venku, i když bylo minus pět stupňů, jenom abych spal a prostě tady neplakal, nebo prostě ty jsi měla třeba už v minulosti nějaký psychický jakýkoliv problémy, protože odborníci často se shodují, že uh, spíš k tomu můžou mít uh, jako tendenci uh, ženy propadat v případě, že už v minulosti řešili něco. Mm -mm. Já jsem jako, tako, jako nic takového podobného nezažila. Já jsem jako stresář, jako velkej, to samozřejmě mě vystresuje každá uh, maličkost, ale tím, že byl i to mý jako vymodlený dítě, opravdu prostě... Uh, jsme se snažili a chtěli ho jako docela dlouhou dobu a nešlo to a pak najednou to vyšlo, tak já jsem byla vlastně nejšťastnější, bylo to celý těhotenství, jsem měla krásně, užívala jsem si to, vlastně jsem se nemohla dočkat, až tady bude a najednou on tady byl a já byla úplně nešťastná. Ženy často dojdou v myšlenkách až tak daleko, že uh, uvažují, že i třeba, sáhnou v sobě, ne, že by chtěli sáhnout, ale napadnou i ty myšlenky, že sáhnou v sobě nebo i tomu dítěti třeba na život, tak daleko si nebyla. Ne, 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 díky bohu ne. Já vím jenom jediný moment, ne, že bych mu chtěla ublížit, to vůbec ne, ale uh, on mě od rána jako nepřetržitě brečel. On nezastavil, teď já jsem tady byla sama a vlastně jak manžel přijel ze zápasu, tak uh, jsem se úplně tak jako složila celkově, už toho bylo na mě moc, protože ani ten večer nešel uspat. Já už jsem mu tady uspávala v kočárku, úplně jsem nevěděla prostě, co s ním. Ani ten kočárek už nezabírá, tak to už jsem věděla, že jako to už nevím co. A to, to vím, že jsem mu jako řekla, že já ho snad nám už do babyboxu. No a to právě manžel řekl, tak tohle už jako nikdy slyšet nechci. To bylo naposledy, co, co si jako tohle řekla. A v tu chvíli jsem si řekla i já, nebo v tu chvíli úplně ne, ale postupem času, že panebože, co to jako řekla, to no vůbec ani teďka, když to říkám, tak se ve mně všechno sví, že jsem to dokázala jako říct, ale v tu chvíli prostě, já jsem mu nechtěla ublížit nikdy, nikdy jsem neměla tendenci, že bych mu něco udělala, nebo sobě, nebo takhle, to vůbec, to díky bohu za tohle, ale tahle jediná myšlenka za tu, za tu dobu tam byla. Luci, díky moc, že to s náma sdílíš. Podle mě to je věc, která může jako řadě maminek, který třeba prožívají právě teď něco podobného pomoct. Dám ti chvilku na oddechnutí a zatím si poslechneme tipy od naší míši, co pro nás připravuje z finanční sféry. Nemůžete děti odtrhnout od mobilních telefonů nebo tabletů? Pozorné vždy musí jít o ztracený čas. Existují totiž aplikace, které pomáhají s výukou základů finanční gramotnosti. Díky nim děti plní úkoly a hravou a nenásilnou formou se učí, jak nakládat s penězi. My jsme pro vás vybrali pár zajímavých a praktických aplikací, které stojí za vaši pozornost a jsou zdarma. Bankerů. Tato aplikace pomáhá se zprávou kapesného. Dnes už je v několika podobách. Například může vypadat jako virtuální banka, která pomáhá dětem se zprávou vlastních financí. Rodiče mají možnost vidět za co a kolik jejich děti utrácí a můžou je odměňovat pomocí rodičovských odznaků za splněné úkoly. Aplikace CSOB Filip je určena malým i velkým. Zábavnou formou ukazuje, jak to ve světě financí chodí. Děti můžou sbírat zlaťáky a za správné odpovědi na otázky získávají odměny. Nechybí tady ani praktické příklady. Další aplikace je od společnosti Visa. Nazývá se Praktické peníze a je určena pro všechny věkové kategorie. Mladší děti můžou využít interaktivní skládačku, pro starší, teenagery, je připraven finanční slovní fotbálek. Jsou tady také nástroje na počítání mincí při nakupování. Aplikace Fingerplay provede dítě finančním životem jedné běžné české domácnosti a to s příležitostmi i hrozbami, se kterými se běžně české rodiny setkávají. Cílem hry je získání finanční nezávislosti. Aplikaci Saver and Spender se děti vžijí do role šetřílka nebo rozhazovače a prožijí s postavami vesmírné dobrodružství. Principem hry je demonstrovat, že není důležité a vlastně ani možné mít vše, co vidíme. A proč je potřeba si dělat finanční rezervu a pečlivě nakládat s financemi. Nebojte se, i v tomto dílu jsme si pro vás s partnerem pořadu Českou mincovnou připravili velkou soutěž. Jakou? Tak to se dozvíte hned po příchodu na Instagramový profil Česká mincovna. Neváhejte se zapojit a přejeme hodně štěstí! Tentokrát je mým hostem Lucka Holíková, která se rozhodla s námi sdílet svoje zážitky s poporodními depresemi. Luci, já jsem projela tvůj Instagram a tam vlastně až na jeden post o, o tom, že si teda měla lehké poporodní deprese první dva měsíce Tomíkova života, tak vlastně žádná známka o nějaký nepohodě jenom radost, úsměvy a tak dále. Tak ty jsi sdílela s někým ze svého okolí, nebo ať už blízkého nebo širokého, co jako ve skutečnosti zažíváš? Uh, tam jenom na tom Instagramu vlastně jsem se snažila jako vypnout a nějak si do hlavy říct, ano, takhle prostě šťastná jsem a vlastně sama jsem se tím nějak chtěla jako uklidnit, že ne, že už tím jako netrpím a že je všechno už v pořádku. Hmm ale sdílela jsem to právě s mojí nejlepší kamarádkou tady, co má o tři měsíce uh, staršího chlapečka. A s tou jsem to vlastně sdílela, nebo ona vždycky viděla na mě, že říká mě Luci, ale ty nejsi ještě v pohodě, prostě to to vidím na tobě, kdy ty jsi furt nervózní, pořád jako uh, si to neužíváš tak, jak bys měla. A samozřejmě s manželem, tak to vždycky uh, všechno věděl. A rodiče, tak ty už jsem nechtěla tolik stresovat, protože ty první dva měsíce byly úplně nejkritičtější. To prostě vím, že to na mě bylo moc a vlastně de facto pořád jsem brečela, takže to tady byly opravdu... Pokud byl manžel pryč, tak uh, rodiče se snažili udělat všechno pro to, aby oni tady byli se mnou a vlastně mě z toho nějak dostali uh, tou přítomností. Uh -huh. a No a já jsem si pak řekla, tak protože už to bylo trošičku lepší, Tomík už tolik nebrečel, už to bylo takový celkově uh, zábavnější s ním, tak jsem si říkala, tak už je to lepší, už to tak jako nepocituju. A vlastně jsem si sama, jsem si nechtěla přiznat, že to ještě v pohodě není. Tak to jsem věděla, že už to trvá strašně dlouhou dobu a že je potřeba asi toho odborníka vyhledat. Tak to už jsem si hledala někoho, ale ty... Čekací, nebo ta doba toho objednání byla tak obrovská, že vlastně pak to najednou jako přešlo a už jsem neměla potřebu hmm. tam jako jít, no, takže... Ale být to dřív, tak věřím, že to nebude trvat jako přes rok. Ty jsi nějak třeba styděla o tom mluvit ve svým okolí nebo tak? Protože... No, styděla. Já se za to... St... Já o tom se snažím mluvit právě, že by to mohlo pomoct ostatním, ale uh, furt mě to není, není příjemný, jako vědět, že jako máma jsem selhala. A to není selhání přece. To je uh, věc, to kterou si... to Ne, to je, hlavně není to selhání v žádném případě. Je to prostě věc, která přijde a ta máma to nemůže jako není selhání a v ničem si rozhodně nesklamala nikoho. No, samozřejmě, ale když si vezmete, že vlastně ty... Uh, ty první měsíce jsou nejhezčí, máte to malý miminko a vy vlastně vzpomínáte teďka jenom na to, že jste, uh, jste byla v pořád v dérvu, chtěla z toho být pořád někde na hlídání nebo, nebo takhle, tak to není, není nic, na co bych jako, by byla píšna. A, a o to víc se třeba bojím, kdyby bylo druhý, tak, tak jak to bude? Ono se říká, že už od toho druhého byt je malá pravděpodobnost. Ale vím, že jsem se bavila s manželem, že až budeme mít druhý, pokud budeme mít, tak já už prostě v svých chci chodit uh, za někým, s kým si o tom budu povídat a budu se třeba nějak dopředu na to připravat, i když na to se jako připravit nejde, ale abych u toho druhého aspoň už byla ta plnohodnotná máma hnedka od začátku. Věřím tomu, že Tomík to nepocítil, nebo <laughs> že jsem se opravdu snažila udělat to nejlepší. Ale, ale teď, když vidím uh, ty maminky, co porodili první, tak si říkám, a oni jsou v pohodě, oni se nebojí a je to pro mě pořád taková kapitola, kterou... Já jako já nechápu, no, takže... Ale není to nic, co si ty přece zaměnila, to je prostě psychický stav, za který uh, někdo nemůže. Já vím, že to naštěstí, říkají manžel a jako rodina a všichni vlastně okolo i ta kamarádka. Uh, takže já se to snažím taky dát takhle do... Ale věřím, že kdybys to prožila to vzí, ty, no. tak pak zpětně vlastně ti to je líto, protože pak tam vidíš to svoje dítě, když už jsi teďka jako v pořádku... Užívaj si to, miluješ ho na deše. A ty si řekneš, že prostě tady tohle jsi neměla od začátku, tak tak tě to mrzí. Prostě rok toho uplynul, jak voda a to malý miminko mě vyrostlo na velký okluk, co mě teďka odmlouvá. Takže si říkám, že je mě to líto. Tady, tady to celé, no, ale ne, nedalo se to ovlivnit. Mohla jsem to. Kdybych šla dřív k tomu psychologovi nebo k odborníkovi, tak jsem to mohla prostě ukončit třeba dřív, hmm. ale takhle to asi mělo být. Takže nebylo nic jako konkrétního, co by ti pomohlo, ale myslím, že ten čas to prostě pomalu... No právě tak si sama říkám, že co by to mohlo být, co mě to jako udělalo, že jsem jako najednou normální nebo v pořádku, nevím. Tomáškovi byly vlastně dva roky. Vy jste tedy nějak mluvili o druhém dítěti spolu? Mluvíme o tom, uh, my teda víme, že teďka v nejbližších měsících to určitě ne, že se na to, já se na to necítím jako určitě. Uh, chceme si teďka užít Tomíka a, a za pár let, když Tomíkovi bude 5-6, tak, uh, tak uvidíme, jak nám, to, jak nám to hlavně půjde, protože říkám, s Tomíkem to nebyla jednoduchá cesta. a uh, Takže to... To se uvidí, ale nejsem, jak jsem byla třeba před rokem razantní, ne? že druhý prostě nebude. Tak teďka už, už, už je to takový, na napade, nebo uvidíme, co bude za těch pár let, hmm. za ty dva roky, jak to vlastně budeme mít. A ten důvod je mimo jiné i to, co jsi prožila za ten. Myslím, ty, že ten... to je ten hlavní, hlavní důvod. Já se upřímně bojím toho, že tady už budu mít dvě děti. Teď manžel bude pryč, a já jsem ze začátku nezvládala jednu, tak teďka dvě. Tak to mě teďka hodně odrazuje, protože Tomik je ještě malý, nebo už je to hmm. jako velký, ale furt je takový menší, že když bude starší, tak bude chápat věci, bude mě třeba pomáhat, že se, jenom to, že si obleče sám, ale hmm. nebudu už muset oblékat dvě děti. Ale už beru úspěch to, že. To představit? že ano, že už nad tím přemýšlím. A říkám, no tak to druhý, tak to třeba jako, a už jsme se bavili o jménech a tak, takže už to tady není zakázaný téma, tak hmm. bych to řekla. No, podle odborníků zažije vlastně víc než jedna z deseti maminek do jednoho roku od porodu nějakou depresivní epizodu, ať už další nebo kratší. Co by si ty teďka vzkázala maminkám, který třeba teď aktuálně něco podobného prožívají nebo řeší? Co, co si myslí, že Rade nebo co by jim mohlo pomoct? Já, já, už, já, já bych šla už jenom vyhledat tu odbornou pomoc. Mm. Pokud někdo cítí úzkost nebo sebe menší nějaký náznak toho, že si to materství neužívá, že uh, mají strach nebo necítí se úplně v té roli uh, dobře, tak já bych šla okamžitě uh, k tomu odborníkovi a už to řešit, protože opravdu to není sranda. A ty měsíce s tím čem utíkají a pak toho můžou litovat, nebo jim to bude pak líto, no. stejně tak jak, jako mě. Takže určitě se nestydět za to, jít si o tom popovídat a ještě o, hlavně si to jako umět přiznat. Věřím, že to spoustu holkám pomůže i těm, co třeba už něco takového mají za sebou, anebo co právě takové pocity zažívají. Takže díky moc ještě jednou. Já taky děkuju. Vám děkujeme, že jste se koukali a budu se těšit zase s další mámou za 14 dní. Čau.